Chábr, Arnoštek, končí. Žádný clickbait nemá cenu dělat 1000 videí o tom samém. Za mojich 100 videí jste si mohli zjistit, že tě všechno okolo ovlivňuje a že si máš dávat na to bacha, kolem jakých lidí jsi. Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head? Ta čeština je fenomenální. Ta, myslím, skončila ještě dřív, než vůbec kdy Chábr skončí. Jinak díky za hejt a podporu. Není zač. Pane, nechápu, proč tady má ten elf bar, ale dobrý. 16 tohle minut. Je moje poslední video. Já nemůžu být seriózní, vole. Tohle je moje poslední video. OK, mě to fakt mrzí, ale takovej cloud, jaký měl Chábr. To slavné, jo. Takový dosahy, jeho unikátní hlášky, který používal Marcus Aurelius. Pokud mě ještě posloucháš, poslouchej. Pravděpodobně. A Chábr a nikdo jiný. Jsou fakt epický. Je to strašná ztráta pro celý YouTube. Čau, já jsem Marek a tohle je moje poslední video. Čau, Marku. No, není to clickbait, protože já nejsem cringe YouTuber, který prostě je feminní a myslí si... Počkej, cringe YouTuberi jsou feminní, OK, OK, OK. Chápu. Že tohle je cesta k... Jako žádná cesta. Jo. Prostě chci mít zanutí, prostě dám takový clickbait, jo. Ne, prostě... Není... Takže třeba, já nevím, Agraelus, Checklau, kteří... No, víceméně každý YouTuber, který vydává videa na YouTube a jsem tam udělal clickbait, tak je feminní. To je dobrý. Jo, já chci být taky feminní. Feminine power. To taky otázky, jo, budu tady prostě říkat třeba důvod, proč prostě chci přestat. No, protože chci, vole, jo, chápeš. To je jako, tak... proč chci přestat? Protože chci, ne? A co jako? To je, to je, to je... To... Takže takhle, jo, takhle ti řeknu. Chábre, nepřistávej. Můj cíl prostě ne, že je nemožný, jo, nebo prostě... Tohle cestou, kterou to dělám, je strašně pomalý, jo. Jasně. Takže prostě neříkám, že bych přestal s YouTubem, ale říkám ti, že budu ho dělat v jiném jazyce, budu tam, nebudu dávat svůj ksicht ani hlas, jo, takže takhle. To je, jak to budeš dělat v jiném jazyce, když tam nebudeš dávat ani svůj ksicht ani hlas? To budeš reapovat cizí videa, nebo co? Nebo AIčko? Dámy a pánové, dobrý den. Já jsem generický hlas páně Chábra. Dneska se s vámi podíváme do děr pekelných. Nebo tak nějak, já úplně nevím. Nevím, jak to chceš udělat. Protože já jsem jediný člověk, nebo jakoby, ne jediný, nejsem jediný, já ti můžu říct, že třeba vás. Já vím, že já jsem jediný člověk, všechno ostatní je jenom moje představivost. Jakoby. Dokonce i holka, která říká stejné věci, jak já, jo. Dokonce. Třeba vás, Anna. A tak to je ale feminní, ne? Chábr. Anna Borosová, Borošová se tak jmenuje, myslím. Anna Borošová? Podíváme se na ní. Nejlepší rada Teenage Room. Anna Borošová, to by mohlo být ono. Je ten normálně holčičí Chábr, tyjo. Pak se na to podíváme. To je hustý. Anna Borošová, jo, vyběhla. A nebo nějaký Jaroslav nějaký, nebo nějaký Pavel ještě. Petr nebo Pavel, na to bodej, ty jsi originální. Chábr, ty jedeš. Lidi, kteří prostě sledovali pravděpodobně Hamzu, jo, a my, prostě já jsem ho také sledoval rok zpátky třeba, asi, jo. Díky němu jsem zbalil první holku, protože jsem se... Kdyby skoukal na lovců v deník, tak už máš stovky přítelkyň a dávno. Já jsem se podíval na něho tři videa, jo, jsem o něho viděl tři videa, měl jsem radu od mistra, která byla, že hej, vžij se do ní, jo, prostě to bude, je to tvoje, že okej. Okay. Vžil jsem se do ní, nechoval jsem se jak děvka, jak by řekl Hamza, a zbalil jsem jí. To je easy věc. To musím vidět taky. Disciplína, vztahy, gym. Tak bude to on. Dobrý, no, tak okej. Okay. Mistr. Prostě jo.
Takže moje první tři videa, které jsou na tomhle kanále, jak nemít depresi, jak si psát s holkou, jak být atraktivní, to jsou skopírované videa od Hamzy. Ale to nové video, jo, třeba jak jsem viděl, jak být atraktivní, to není od něho. Tak počkej, je nebo není? Chábr, tak děláš mi v tom nepořádek. Říkal přesně opak, podle mě. Třeba nedívej se na holky, jo. To je na takové ty holky, které si myslí o sobě, že jsou strašně nejkrásnější, jo, že 1000 sledujících na Instagramu, jo, tak na tyhle to bude fungovat, tyhle triky, ale prostě na nějakou, která prostě nemá Instagram, která si nemyslí o sobě, že je ta nejhezčí na světě, tak prostě je dobré se na ní podívat, usmát se jí, jo. Já bych nechodil s holkou, která si nemyslí, že není nejkrásnější na světě, protože já jsem jedinej na světě, jsem nejkrásnější tím pádem, takže potřebuji jenom tu nejkrásnější. Zbytek je jenom imaginace. To je snad jasný, ne? Do očí usměje se zpátky. Nemusíš úplně, že vycenit zuby, stačí prostě... Mám to. Nespadlo ti něco do oka? Poloviční úsměv. Všichni to viděli. Hustý. Jo, takže taková rychlá rada, která prostě tak odpasu, bude užitečná maximálně mý, přece ta... Díky, ale já si nestíhám dělat poznámky, mluv pomalejc, prosím tě, to je strašný frmol na mě. Tak, já tyhle rady vlastně, které říkám ve videu, jsou pro mě, jo, nejsou pro někoho, protože já nevím vůbec, tak kdo sleduje mě. Promiň, jdu zahodit všechny poznámky, tak to není, jak to je jenom pro tebe, tak to je v pasti. Prostě jo, to, že sleduješ mé videa, je krásné. To je krásné, že si o mě myslíš nějaký názor, ale já vůbec nevím, kdo mě sleduje, jo? Já, tady. Já. Takže. A to víš, ne, že tě sleduju. Můj cíl na ví? Začátku roku byl, že do konce roku... My jsme s Chábrem kámoši. On ví, že ho sleduju. Dám 10 000 odběrů. Jenže když jsem dosáhl nějakého píku strašně moc rychle a jsem nevěděl jak, prostě jak je to možné. Bylo to díky videu, které... Je skopírované od slova do slova, od miniatury po názvu. Je to 5 způsobů, jak Arny mluví se ženami, jo? Ne, Arny kopíroval. A ten pík je kde, když máš 800 odběratelů? Kde byl ten pík, když jsi chtěl 10 000? Hej, Chábr, to dáme, já tě hypnu, já ti dám cloud. Čeky ti dá cloud, Agraelus ti dává cloud, hej, nemůžeš končit, brácho, prostě to nejde. Pod tím videem je dokonce i originál video, jo, takže prostě Far From Week, ten kanál, je to docela dobrý kanál, tenhle kanál mi hodně pomohl, dokonce ho sleduju pravidelně, protože je to asi doslova jediný kanál, který prostě říká věci tak, jak jsou, jo, a zažij, jak to chápeš, jo, nechápej to špatně. Chápu, jdeme na to, zapisuju si, vlastně nemůžu si zapisat, to je video pro tebe, ne pro mě. To on říká o něch videích. A také říká, aby se zprobudil do reality. Realita říká, že muži jsou z Marsu a ženy z Venuše. To je jasná věc. Jsme nekompatibilní. Protože jo, hodně femininních youtuberů prostě mluví strašně moc, chovají se jak klauní, mají prostě depresi. Čiže se chováš jako klaun, když se směju, tak to je projev deprese. Jo, dobře. Hele, prosím tě, Chábr, já bych si tě nerad dotknul, ale vedle tebe snad každý youtuber, včetně Tadeáše, působí mužně. Chlape, no tak, to mi nedělej. A nechtějí to přiznat ani. Každopádně, mluví moc, jo. Já řeknu ve videí, čau, já jsem Marek, jo. Bum, buchnu mezerník, mluví 5 minut, jo. Čau, já jsem Marek, boom, 10 000 views. Hej, já když pustím video, čau, já jsem Michal, mám -5 odběratelů. Respekt, bro. Buchnul jsem mezerník, mluvím 2 slova, třeba za ní větu nedořeknu, boom, mezerník, zase mluví 5 minut, jo, prostě kam to slovo spěje, kam to video vůbec, kam ten názor, jo, ten názor, oni ani neví, oni prostě v tom videu, kamo, já jsem... Hele, prosím tě, když už se ptáme, kam to video spěje a kam to slovo spěje, posloucháš to po sobě, stříháš to a posloucháš to? Já jenom, jestli máme stejnou realitu, stejný video, stejné podmínky vizuální a i zvukový. Márnil čas na těch reakcemi, na těmi reakcemi, abych prostě pochopil, co si o mě ti lidi myslí, ale oni hodněkrát řekli, kamo, hodně jich a hodněkrát řekli, že... Já nevím, o čem mluví.
Aha. Protože oni si nepamatují, to jsem řekl na začátku věty, jo. A já jakož řeknu jednu větu, strašně obecně, a já ti řeknu do detailu, že se prostě do toho ponořím a najednou to téma má 5 minut, jo, prostě. Oni to nechápou. A proto prostě to nechápou ani jejich diváci, protože samozřejmě... Já to taky už trochu nechápu. O co šlo? Když sleduješ mě, tak si myslíš, že jsem chytřejší než ty, jo? Protože... Aha, teď už jo. Co jsem od začátku videa přišel minimálně o 50 inteligenčních bodů. Mluvím podle scénáře, jo? Aha. Ale opravdu... A kde ten scénář máš, prosím tě? Někde hodně vzadu v hlavě, protože ty jo. YouTuber, který prostě není chytřejší, jo? Takže prostě ti diváci mi potom říkají, že... Nebo si myslí, že já si myslím, že jsem Arnošt, jo? Nebo oni... Hej, okej. Oni si myslí, že já si myslím, že... To už nejde. Hej, kámo, prosím. Tak seš Arnošt, nebo... Hele, seš aspoň chábra? Seš vůbec? Já vím jako, že seš projekce v mojí hlavě, protože nikdo jiný mimo mě neexistuje. Ale seš? A jestli seš, tak dělej, abys byl, protože jestli nebudeš. Tak to se koukám teďkom do prázdna a to je zlý v tom případě. Oni si myslí, že jsem Arnošt, je prostě charakter, jak třeba Hamza, jo? Jak ho měl Jeffrey a Adonis, tak já prostě mám Franta a Arnošt, protože to je krásné porovnání dvou... Asi udělám nějaký charakter, jakože třeba bude Karel a... Helmut. Charakteru, ale jinak prostě... Asi tak... Asi, 90% mojich videí je z mojí hlavy. To je super, proto je 90% tvých videí vo hovně. 90% tvých videí je z tvé hlavy, ale jsou obkopírovaný, to mi nesedí. Hej, chábr, posloucháš mě jakoby? Jestli mě posloucháš, tak mě poslouchej, máš tam hrozný bordel. Takže se nemyslí, že... Celý ten kanál je prostě skopírovaný a že hej, já se chci proslavit, dívejte holky, jo, dívejte se na mě, ne, prostě, abych řekl pravdu, já mám holky totálně úplně někde, jo. Že chceš být kněz, ne? Tak to je jasný, že je musíš mít někde, za kuřbu odčenáš. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Potáhnu do pekla. Úplně někde, protože mě unavuje, jak prostě 99,99% Olek prostě jsou namyšlené, jsou úplně tupé totálně, já ti říkám doslova, tupé holky, jo. Chábr, tohle je těžce šovinistický a sexistický. Co to děláš? Proč to děláš? Jsi normální? Já už od první třídy prostě mám názor, prostě, že ty holky jsou opravdu tupé, protože jsou. Já jsem prostě už od první třídy prostě seděl mezi holkama, samé holky všude, jo. Neodbytných... Kalhotky na hlavě, chábr, musel to, vole, rozrážet tyčí, aby měl aspoň prostor se nadýchnout. Tomu rozumím. Ale mě prostě ve třídě jsem seděl furt vedle nějaké holky, blbe. A tak to jste si museli docela rozumět, ne? Jsi byla fakt blbá. Jako fakt blbá. A i v osmičce, v devítce, ty vole. A i v desítce, a i v jedenáctce, pak jsem třikrát propadl a furt jsem seděl vedle holky, hej! Kámo... Neříkám, že vždycky jsem seděl vedle tupé holky, nebo že všechny holky jsou hloupé, ale... Tak si to doslova řek. Konzistence, chábr, Morešek, víš, co to je, ne? Mě se dělá blbě. To jsou takový kličky. Jestli jste někdo četli brány Anubisovi, tak ty se vedle toho můžou jít zakopat. Toto jsou strašný kličky. To se cítíš, jako kdyby se zvozil ve střevech, ty ovišné kličky. Vážně... Ne, že jenom holky, většina lidí, jo. Jo. Já neříkám, ne. Že jsou holky, které prostě čtou knížky, jo. Že v moje vesnici nejsou holky, které čtou knížky. Že v mojí vesnici nejsou holky, které jsou prostě krásné, jo. To není něco, jako abych se tady vybrečeval nebo vyplakával, že nemůžu najít svoji holku, jo, prostě. Ty jsi někde ztratil svoji holku, že ji nemůžeš najít, nebo kam jsi založil? Podívej se do šuplíku. Dokonalý muž, řeknu ti storku, jo. Aha. Byl muž, krásný muž, jo. Já? Měl peníze, svaly, prostě, jo. Takže high set. Super, jasně, tomu rozumím, ano.
Úplně v barvách to vidím, je to totální. Arnošt, prostě říkám, totálně. Ne, já chci Hajseta. Arny. Ne. A říkal, že jde do světa hledat dokonalou ženu. Jo, na koni, víš co, je na tom koníku. Hajset neumí asi jezdit na koni, ne? Mohla by to být koloběžka třeba? Jel si. Dobře, tak ne. A našel dokonalou ženu. Po dlouhé době, jo, samozřejmě. On řekl, pojď, dokonalou ženu, jo. Pak Aneška. Dokonalá ženo, jasně. Hajset, s dokonalou ženou. Já mu to přeju. Pojď, sedí na koni, jdem domů, jdem na svatbu. A ona řekla, já tě nechci. Hajseta chce každá. To je blbost, a to by neřekla. Já hledám dokonalého muže. Však jo, jasně, už ho našla. Takže takhle jo, prostě. Budem kamarádi. Tomu řekla, že jo? Já tomu věřím. Budem kamarádi. Friendzone, víš ne? Já už blbnu. Sorry, Hajseta, jestli jako... Dokonalou ženu prostě nenajdeš, protože... Já jsem našel dokonalou ženu. Vzal jsem si a ona si vzala mě, teda tak nějak na půl cesty. My si řekli ano, víš? Že nebude chtít tebe a dokonalá žena nenajde dokonalého muže, protože on nebude chtít jí. Takže takhle jo, prostě... Co? Každopádně nehledaj holku, nebo prostě odbytní holku, jako já prostě jo, to říkám, to je můj názor, jo, můj názor, čistě můj názor, takže tyhle slova nebudeš brát vůbec vážně, ale prostě vzpomeneš si na ně, jo, že prostě dobře, holka má 1000 sledujících, holka má 500 sledujících, holka má vůbec Instagram, jo, prostě sleduje TikTok, prostě to je obrovská červená vlajka, prostě je to... Ty, když má TikTok, tak je to red flag, OK. Chábr je moc dokonalý, aby našel k sobě ženu bez TikToku. Ano. A Instagram taky špatně. Všecko špatně. Prostě být s holkou, nebo chtít holku jenom kvůli sexu je vážně ubohé. A vážně ti doporučuji si přečíst Matouše 5. Bibli jsem četl celou. Ano, spáchal jsem snad všechny smrtelné hříchy. A evidentně podle chábra jsem svý náct léta strávil tím nejhorším mrzkým způsobem. Chábr, bracho, snad mi to odpustíš. Matouš 5, kolik? Evangeliu, včera jsem to četl, trošku mi to zajebalo, trošku mi to odebalo, trošku jsem tady... Jak můžeš mluvit prostě, když to taky hřích, tyjo, ach jo. Jako trošku jsem tady ležel na posteli tak půl hodiny a přemýšlel... Trošku jako, by se s tomu přečíst, no. A pochopíš to. Jasně. Aha, tak to už bude problém. Ale četl jsem to. Možná, že by se taky mohl zařídit stejně. Přečíst to a pochopit to. Já jsem udělal tohle z té video, jo. A já nebudu dělat jako cringe youtuber, jo, Hamza, jo, třeba 1000 videí na stejné téma. Já nebudu už dímat suchou hadru, jo. Takže proto ti odkazuju... Odkazoval jsem na knížky, jo, jak jsem říkal, Wim Hof, jo, nebo nějaký stoik, anebo... Wim Hof, já jsem čekal, co dořekne, ne, jako Wim Hof, no, nebo... Prostě... Proč spíme? Ne, protože to je jako komfort, že jo, prostě já spím jenom proto, abych utratil čas, nebudu furt pracovat, nebudu. To prostě jako ne, kam se díváš, zdíváš na mě? Já spím jenom proto, že prostě jako chci... Jo, těch knížek je tady vážně hodně a nejlepší knížka ze všech je vážně tady tato, protože to je základ všech knížek, jo, protože jsem to řekl, vole. Dobrý, dík. Dík. Jak jsem říkal, je to prostě ta Bible je předpověď pravdy, takže to je něco více než pravda. Ano, to je slovo boží. Amen. A v Červeném trpaslíkovi našli první stránku Bible, kterou církev rozhodně odmítla. A na té stránce bylo mé milované Darcy. Všechny postavy, příběhy jsou vymyšlené. Však. Ale to je na tom to krásné, že prostě jsou lidi, kteří čtou Bibli. A nestydí se za to. Protože v dnešní době si lidi myslí, že to není potřeba, jo? Že prostě věda, jo, to je věda, ale věda bez náboženství je... Je věda. Aspoň tak. Udržme aspoň vědu sekulární, prosím. Einstein to říkal, ale já se přeci nepamatuju, že je to chromé, jo, prostě, že je to... Prostě náboženství bez vědy je prostě... To nefunguje. A stejně jako věda bez náboženství taky nefunguje. Takže proto prostě
je dobré být prostě věřící, protože stejně třeba Albert Einstein byl věřící, Isaac Newton byl věřící. Tak Isaac, v tehdejší době to bylo úplně normální, že jo? Albert byl jidiš, tam je to docela očekávatelný. Silně věřící lidi takový byli, jo? Leonardo da Vinci, jo? Leonardo da Vinci, myslím, zrovna úplně věřící nebyl, chlapče. Pozor. Taky hodně silně věřící, kámo. Tolik svatých v Česku. Karel IV., kámo, to bylo to... Karel IV. Je svatý? Byl? Je? Kdy? Totální legenda, kámo. Bez Karla IV. To Česko by nebylo dneska Česko. My bychom byli totálně vole... My bychom byli jak... Romsko, nebo jak se to vůbec jmenuje. Ten stát pod náma, víš co? Já jsem z mě písu měl na základce 4, abych vůbec prošel, jo? Takže prostě, já jsem, jak jsem říkal, jo? Já jsem prostě prošel základku jen tak, takže prostě... Tomu rozumím. To je jedno z mála, čemu ve tvým videu rozumím a chápu to. Lidi, kteří si myslí, že škola ti dává inteligenci nebo něco takového, takže prostě... Škola ti nedává inteligenci, škola ti dává vzdělání a informace. Co se týká inteligence, babička vždycky říkala, komu pán Bůh nenadělil, v apatice nekoupí. To jsou hlupáci takový lidi. Jasně. Lidi si prostě myslí, že... Ty nemáš ani na ten učňák, ty vole, kam já jsem nadprůměr 3D. Já jsem opravdu nadprůměr, a to jenom díky tomu, že vycházím dobře s učitelama. Takže tak jako alpinista, tady jsem si dovolil z naší zahrádičky, padne učiteli. Ne, ne prosím, to je jen pro vás. Tohle video prostě nebudu nějak zakecávat, jo. Tak na to je myslím docela pozdě, to už si taky zvládl levou zadní, tyjo. Je dobré prostě uvědomit si, to jsem říkal v těchto 100 videích, a to, že ovlivňování, jako, ne, jakože vliv, jo, prostě to, co má na tebe vliv, je opravdu výsledek tvého... Mně se líbí, jaký chábr. U normálního člověka by to byly dramatické pauzy, ovšem chábr, to jsou takový lagy, počkej. Chábr, uvědom si... ...že jakoby bys mě měl poslouchat. Ne, že duševního zdraví, jo. Ale tvého života. Je to trošku... Když prostě hraješ hry, jo. Hodně se nervní, jo, hodně se hněváš. Ne. To ti ovlivňuje, jo. Stejně jako, že vulgarizmy prostě nadáváš, jo. Ti lidi nejsou vůbec dobří, jo. Špatný mojo, úplně to cítím. Ano, zrušte všechny hry, zrušte internety, zaveďte církevní tábory, chábr bude nejvyšší kněz, farář, hlava a bude učit lidi mluvit. Jo. A hněv je duchovní slabost. Hněv je duchovní slabost? Jo, jakože... Nemáš slunce vnitru, chápu. Proto já tyhle věci radši přirovnávám k církvi, jo, protože raní her je hřích. A to jsi vyhrabal kde, pro boha? Je dobrý, že já to nemusím pauzovat. Porna je hřích. No, možná. Takže prostě takové tyhle věci radši přirovnávám. A co když porno natáčím, to je taky hřích? Jakože aj domácí, no a co? To je taky hřích? Není, ne, jinak by ty kamery nemohly vymyslet přece. K čemu jinému by byla kamera? Než k zachytávání pohybu a momentu. Přirovnávám lidi, kteří prostě nejsou věřící, tak mi jsou úplně šum a fuk, ale nebudu prostě na takové lidi nadávat, protože já ty lidi mám prostě rád, jo. A tak jestliže jsou ti ty lidi šum a fuk, tak je nemůžeš mít rád. V jedný větě si zvládneš protiřečit. Jdeš, jo, na všechny svědí slunce, my jsme si všichni rovní, jo, takže prostě je zbytečné se prostě povyšovat nad někým, kdo je na stejné úrovni jako já, takže proto Je doslova chábra, buď si jistý, že my dva nejsme na stejné úrovni. I když je fakt, že si budeš těch chvilku koukat na tvý video, tak je docela možný, že já na tvoji úroveň spadnu. Ale ty, i kdyby zežral v životě kilo marťánků na den, tak se nedostaneš na moji úroveň. Se ponížuju a budu říkat, že kam, šefe, já vám rozumím, ale já vás nebudu poslouchat. Tak máš padáka, čau. Hlavně, že jsi věřící a odkazuješ se na Biblii, kde když nebudeš Boha poslouchat, tak táhneš vyškam. Já jsem čertík Bertík. Jo.
jak jsem říkal, jo, a oni vidí, je mi jedno, co mě kdo myslí, nějaký pohán. Co mě kdo myslí, nějaký pohán? Co to je za větu? Kde jsi to vyhrabal? To je ve kterým slovníku, to je o tu slovník naučný? Jaká edice? Co je to pravda? Já nejsem hloupý člověk, který až v 7. třídě ve fyzice zjistil, že aha, když je vlastně takže flaška zavřena, tak v ní vlastně není nic, ale je tam vzduch, aha vlastně, ty vole, takovýma věcma. To tě učili v 7. třídě tohle, že když zavřeš flašku, tak tam není vákuum, ale tam pořád vzduch? Tohle tě učili v 7. třídě? To byla nějaká speciální škola. A ještě ani tou si málem neprolez. Mhm. Jsem přemýšlel, když mi bylo třeba 6 roku, jo. Prostě, když mi třeba 1 rok, tak jsem už stavil z lega malinké kosičky, jo. Prostě. Genius chábr, vole. Hej, kámo, prostě. Hej, když byl chábrový 1 rok, vymyslel lego. Uvědomte si to. Nebýt chábra, tak nemáte lego dneska. Tak máte jenom nějaký čínský fake. No a ty by mě zajímalo, jestli se tím jako nečouknul a nenechal to nějaký následky, tyjo. Někdo má třeba z lego duplo, já jsem malé kostičky, jo, prostě, já jsem prostě vnuk inženýra, jo, kamo. Ty brďo. Ty jsi vnuk inženýra. Prostě na sebe, že machrovat, že hej, jo, tehdy prostě, jsem prostě chytrý, jo, bo inženýr prostě přece to titul, jo, ne, prostě, jo. Počkej, ty, že jsi vnuk inženýra, tak ty jsi chytrý, když jsi sotva prolez základkou, to je cajk, tyjo. No, mě by zajímalo, co by na to řekli lidi v Romsku, to je... To je skvělý, tyjo. Já budu říkat, že je to v rodině. Ne, není. Prostě. Věř mi, že není. Není to v rodině. Jestli byl tvůj děda inženýr, nebo je tvůj děda inženýr, ten musí trpět. Každým dnem se učím, jo. Každým dnem a nesnažím se marnit čas. A díky tomu jsem prostě takový, jaký jsem přece. Kdybych byl prostě člověk, který prostě by říkal to, co s ostatní, jo, jako streameři, jo, což není možné. Co třeba říkají? Hodně hluboké, já to cítím hodně hluboce, protože, jak jsem říkal, feminismus je ještě horší než nukleární bomba. Cože? Proč? Ukáž, no, já nevím. Je to nebezpečnější. Protože dnešní... Ale když zhodíš 5 ženských do Japonska, tak to neudělá takovou paseku, jako když tam zhodíš 2 nukleární bomby. Je to ověřený historii, věř mi. YouTubeři opravdu nejsou maskulinní a vzor jako dnešních, dá se říct, dětí je prostě... Hej, vysloveně, i ten high-set je vedle tebe fakt, kámo, vzor maskulinity a zvládá mluvit tak, že se ho dá poslouchat. Chábr, no tak. Hej, se te promiň, fakt, hej, já dneska to nemyslím nějak špatně, mám tě rád, kámo. Chláp s vousama, jo, prostě, spíš ženská s vousama bych to takhle nazval, jo. Protože chlap, prostě, to je úplně něco jiné. Chlap vousy nepotřebuje, vousy jsou pro ženský, ne, tak to je jasný, že jo, jako, já to mám tak ráda, to je moje můžo, žužo, labužo, cie. Jiného než prostě člověk, který prostě si hraje hry na počítači, vole. Nasleduje porno, chlap si prostě nehoní, jo, prostě... Chlap si nehoní, chlap si nechá vyhonit. Od druhého chlapa. To není gay, to je normální. To je služba kamarádovi. Jo, jo, řekni to, prosím, řekni to. Jak jsem říkal, jo, Evangeliu Matouš 5, pokud je svádí tvoje pravá ruka, utní, než aby bylo shozeno celé tvoje tělo do ohně. No a čím budu psát, tak nevíš? Čím pak budu klikat na myšku? Šulinem? Nebo jako co si myslíš, že to je, že to mám jak slon chobot? Že si tím podávám oříšky? Pokud tohle nechápeš. Ne, já to nechci chápat asi. Nechápal si ani moje jedno video. Hej, já bych byl už bez obou ruk, tyjo, pokud tě svádí pravá ruka, utni, a co levá? Levou je tak od cizího, to se neřeší. Takže prostě tím to ukončím. To je asi důvod, proč prostě končím, jo? Protože oni lidi mě nechápe. Uh-huh. Jelikož. Hej, prostě ty jsi nadčasovej chábr, to je jasný, jako tebe nemůžou lidi chápat. Tebe lidi pochopí tak za 1000 let, tak jak bylo Sun Tzu, umění války. Rozumíš? A podobně. Ty to musíš sepsat, musíš to vydat jako knížku.
Časem z toho bude nová Bible, ty budeš Bůh, ty už jsi teď Bůh. Ty jsi normálně nebeský Akční kanály, která byla úplně moje naděje, prostě dá se říct opravdu, to bylo zlato, to bylo rozeslava, přede mnou bylo zlato, jo? A já jsem tyhle to mohl chytit, jenže to za to mi uteklo díky tomu, že... Uteklo ti zlato, protože si nechytil ani stříbro, ani bronz, ani brambor. Jo. Tak bum, mezerník, jo, a začali mluvit 5 minut, jo. Řekl jsem 2 slova, bum, mezerník, mluvili 5 minut. Cože? Já mačkám káčku a nemačkám mezerník, pojď. Chápeš? Bum, bum, jo, chápu, dobrý, já jsem se lekl jak hajzl, to už mi nedělej, tyjo. Nedokážou udržet pozornost, díky tomu, že scrollují, nedokážou ani, hej ty vole, kde jsem se... Hej, ty taky nemáš problémy s pozorností, vík, ne? Jedna věta, já, tak, jo, dobře, jakoby... Dělá nějakou reakci, tak to bylo spíš reakce na, dívej jo, to byla reakce na mě, mezi tím tam mluvil s chatem, mezi tím mu tam vyběhla nějaká reklama, mezi tím mu tam, chápeš jo, mezi tím mu toho žral jídlo, vole. To je fakt hajset normálně, toto je na hajseta, hajset žere na streamech a tak. Tady jako otevřeně hejtí hajseta, tyjo. Doslova, Clash, to chce Clash, hajset, dej mu výzvu, to musíš, tyjo, teď je to jako must go, tyjo. Čtí Bibli, jo. Čtí Bibli, prostě. Uh-huh. Budu číst Bibli. Ty taky čtí, abys věděl, co je v Matoušovi 5, přesně. Víc, prostě ti nemůžu říct lepšího. Já pevně doufám, že nás tom chábr nenechá. Že jeho kanál za... Jo, on fakt je na to, až je to trochu zatíženej, ty jo. Dobrý. Je vážně degenerace chyba společnosti. Ale jinak je to opravdu zatím poslední video od chábra, což není tak úplně škoda, protože... To je šílený guláš. Hele, jako, je to takový docela zvláštní. Přesto všechno, že chábr má v hlavě bramboračku, tak z něho teče guláš. To je moudro nakonec, jistě říkat nebudu, prostě si to rozeber, jak chceš. Já zdravím hajseta, nic ve zlým. Všechno jenom v dobrým.